Legislativní změny nikdy nespí a rok 2024 přinesl nejednu novinku. Ve videu se zaměříme na předkontace, u kterých používáme analytiku účtu 343 pro jednotlivé sazby DPH. Mám analytický účet pro základní sazbu, sníženou sazbu a druhou sníženou sazbu DPH. Jenže v roce 2024 je jenom jedna snížená sazba a ještě v jiné procentuální částce. Zkusím vám ukázat návrh a vy se rozhodněte, zda pro nový rok budete vytvářet úplně nové předkontace, které budete po datové uzávěrce mazat, nebo se vydáte cestou ukázanou v mém příkladu. Předkontaci pro vydané faktury mám u základní sazby uveden účet 343 001, pro sníženou sazbu účet 343 002 a pro druhou sníženou sazbu účet 343 003. S tímto analytickým členěním jsem spokojen, doposud jej používám a plně vyhovuje. Jenže díky legislativním změnám se i situace změnila. Druhá snížená sazba v podstatě zanikla a snížená sazba se procentuálně změnila z 15 na 12%. Co teď s tím? U dokladů vidíme, že při změně datumu Pohoda automaticky sama ví, v jakých sazbách DPH má pracovat. Vytvořil jsem si dvě faktury. První je k 30.12.2023 a druhá vydaná faktura je k 2.1.2024. U dokladů jsem v jednotlivých sazbách jako základ uvedl 1000 korun. Takže u dokladů z roku 2023 nám Pohoda ze základu snížené sazby vypočítala DPH 150 korun, kdežto u dokladu z roku 2024 vypočítala DPH 120 korun. Na případ se podíváme v účtové osnově pomocí sestavy Pohyby na účtech 343. U základní sazby se nic nemění, stále 210 korun. První snížená sazba má v minulém roce 150 korun a v letošním to je 120 korun. Druhá snížená sazba v roce 2024 už není. Pokud budu provádět inventarizaci účtů, stačí si vybrat požadované období a odpovídající přehledy na světě. Už jsme si řekli, že Pohoda sama podle datumu použije odpovídající sazby DPH. Doklady jsou totiž podkladem pro jednotlivá přiznání. Zobrazíme si prosincové přiznání k DPH, vidíme částky v základní a snížené sazbě. Zobrazíme si lednové přiznání k DPH. Opět v základní sazbě vidíme 210 korun a ve snížené 120 korun. Tyto hodnoty Pohoda čerpá z prvotních dokladů, tedy z faktur. Zvažte, zda pro novou procentuální hodnotu snížené sazby DPH potřebujete analytický účet a tím vytvářet i nové předkontace, nebo budete pokračovat ve stávajícím analytickém členění. S prosincovým přiznáním DPH jistě zůstatky analytických účtů jednotlivých sazeb pomocí interního dokladu přeúčtujete a počáteční stavy k 1.1. budou tak jako tak nulové. Jen upozorním, že pokud změníte analytický účet snížené sazby ve stávajících předkontacích, Pohoda analytiku změní i u dokladů v roce 2023. Toto byla ukázka pro inspiraci. O konkrétním postupu se poraďte se svým daňovým poradcem nebo jiným odborníkem na danou tématiku. Děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších videí.